Krásný večer všem. Já vás vítám na prvním letošním autorském streamu. Wow. Povedlo se? Povedlo se, jsme tam. Krásná práce. Jo, teď já tam nemám hlavu. Možná mít mohla. A brož. Krásná práce, ahoj. Zdravím. Vidíme se prý, tak všechno v pohodě. Určitě. Vidím dobře, vidím sebe, vidím tebe. Super. No, krása. Já vás všechny vítám na letošním prvním autorském streamu. Bude jich víc, budeme v tom pokračovat tak, jak loni. A dneska tady mám Lenku Křížovou a její knížku Dar z nebe, kterou už jste asi i viděli, protože teď na Instagramu celkem vidět, aspoň jsem měla ten dojem. Vím, že knížectví hodně sdílelo, ten k tomu dělal i jako hrozně hezký fotky a tak. Tomu děkuju. To si myslím, že bylo jako hodně povedený. Asi myslím si, že i jako z obálky jako takový je vidět, že jde o trošku jak ideotovku, je to jako velká romantika a je to gejromantika. Což můžete asi poznat i z Lenči na účtu, protože pod tím tak vystupuje. Je to tvoje třetí knížka, pamatuju si to dobře? Čtvrtá? Druhá. Druhá, ale vzadu jich je víc. Vzadu jsou ještě... Ne, jo, je to na druhá a na první. Jak to vzniklo, že jsi se dala na psaní a ještě takovýhle tématiky? Protože i na tvým účtu je to vidět, že se tím jako zabýváš hodně i stran filmu, k tomu se asi dneska taky dostaneme, proč zrovna tohle? To je těžký říct, já jsem tuhle otázku v podstatě čekala, ale asi tak, no prostě... Ale se to jako nabízí asi, no. Samozřejmě. Jednoduchý je, prostě se mi to téma líbí. Ono moc toho není, už se mi kdysi dřív vždycky nějaký filmy, když jsem náhodou potkala, tak se mi líbily. A říkala jsem si jako, proč toho není víc, ale tak to počítám 20 let zpátky. Jo, a teďka vlastně je to asi 2 roky zhruba, co jsem mi dostala do ruky úplně první. Gay romance jako taková klasická on, že jo, to je... Hodně známý, byla vlastně ta první, která se dostala vůbec mezi lidí díky Baronetu a díky tomu, že ty spisovatelky vlastně píšou klasický heteroromance. No a já jsem z ní teda byla nadšená. Takže jsem ji přečetla tehdy 4x za 3 dny. Tak jsem byla nadšená. Opravdu hodně. Tak to už taky o něčem bylo. Se mi v hlavě začal odvíjet příběh a... Pak se mi začal ukazovat druhý a třetí a já jsem si prostě připadala, jak kdyby najednou začala přitahovat nějakou inspiraci, protože prostě v současné době už mám námět asi na 9 knížek. Jestli je někdy napíšu, to je jiná věc, to jako uvidíme, ale ty první 3 jsem vlastně dala za rok. To je, ta 4. už jde hodně pomaleji, ale prostě to chtělo ven, tak se dostali ven, no. Vlastně, jestli tam ta inspirace je a nějak jako neutuchá, tak je to asi v pořádku, že se takhle vypouští. Ve finále teď dětí literatury mám pocit zase celkem dost, že jo, Joli s tím jako podle mě jako rozbilo trošku výkladní skříně. Snaží se. Ale já teda od nich, oni vlastně vydávají Young Adult. Jo, protože no, je to tak, jako, že ty první coming outy, první takovýhle lásky a tak, tohle už je takový jako pokročilejší level, měla jsem dojem. Já teďka jenom pozdravím, koukám, že se mi tady přihlásila Hanka, to je ilustrátorka, takže moc děkuju. Tam jsou vlastně, nechli moc hezký ty ilustrace. Tak jsem ráda, že se líbily. Jo, klidně povídej, já to zkusím něco ukázat, když už jich máme. Jo, a jak říkám teda, Joli vlastně vydává teda Young Adult pro ty mladé, ne, že by to četli jenom 12-letí samozřejmě, no ale tak to, co píšu, je spíš New Adult, že jako pro dospělé. Ta erotika tam je. Ta erotika tam je a co si budeme, je prostě hnedka na první kapitole, na první zkrátce. Tady v tomhle případě třeba, že?
Ano, je to tak. A tak potom už tam zase nějakou dobu není. Což je vlastně hrozně hezký a to mi přišlo jako sympatický, protože podle mě to má jako spousta lidí takhle. Že jako odejdou prostě na nějakou party, někoho tam potkají, třeba se s ním vyspí, ok, nemusí to být přímo v tom prostoru, ale třeba spolu teda někam odejdou. A pak už se nemusí v životě vidět a určitý jako životní etap je to těm lidem třeba vyhovuje. A podle mě úplně fuk, jestli jsi gay, bisexuál, hetero nebo cokoliv jako divnýho. Že pak jako, když už nejseš jako úplně dospělý člověk s rodinou a tak, ale už není člověku ani 17 třeba, vlastně, že tě minimě přes těch 20, tak mám jako dojem, že takovýhle nějaký jako období se trošku tak jako odbude každý, pokud to není vyloženě nějaký jako konzervativní, hodně jako uzavřený jedinec, takže je vlastně fajn, že v dítví se to nějak odráží. Protože což v těch relatovkách fakt jako člověk nenajde, že tak to jako je vzdycháníčko, držení se za ruku a možná něco a tady se s tím jako nikdo moc nepáře, což mi vlastně přišlo dost fajn. Nepářu, no, je to pravda. Nechodím kolem horké kaše, neopisuji vzletně a tak dál. Ale jako já proč? Proč si jako na něco hrát, takhle to prostě mezi lidma je, ať už jsou ve vztahu nebo nejsou, že? Pořádku. V tom směru té erotiky já jsem slyšela a vím, že to i psali i u první knížky někteří, ne, že by mi to vyčítali, to ne, ale někdo se třeba zmiňoval, že je tam toho jakoby moc. A já jsem na to vždycky šla početně a říkám v těch počtu slov, když jsem to tak počítala na každou erotickou scénu, tak to vychází asi na 20% knížky, takže jí tam opravdu moc není, když to takhle vezme. Jestli to nebylo jako moc, myslím jako moc explicitní. Ne, to jako pocit, že spousta jako mladých lidí, nebo třeba v mém věku, tak to mají tak jako, že tohle ne. A mě to trochu divný. Nepřijde mi to jako úplně uvěřitelný, teda takovýhle jako postoj. Ale nevím, jako nesvítím jim u toho. V té knižce i zrovna z téhle teda je strašně moc odkazů na filmy, ať už se týkají gay tématiky, anebo ne, je tam spousta hlášek jako ze známých filmů. Ty jsi velký jako filmoholik, je to asi správný slovo? Může být. Odráží se to v tom, já i těm filmům vlastně, jako tady tyhle tématiky věnuješ spoustu času jako na profilu. Je to jako něco, co tě i třeba inspiruje v tom psaní, nebo si zpíš knížky a pak si jako začala hledat filmy, nebo tu spoustu? Ne, určitě byly dřív filmy. A s tím hltáním, jakoby ono taky bylo těžký, nebo dřív pro mě něco najít. Dneska už se točí víc, každý rok, a dá se, ne všechno se dá sehnat, ne všechno se dá sehnat s titulkama nebo s dubbingem. Mám asi 40 filmů prostě ve filmotéce, které jsou jenom v původním znění, protože k tomu prostě nikdo titulky neudělal, ani anglický titulky, by mi nějaký nevadily. Ale bohužel. A no, měla jsem období, ono na tom profilu je to vidět, kdy jsem koukala zhruba na dva filmy týdně a dávala jsem příspěvky. A ono, loni jsem to tak nějak omezila, aniž bych chtěla, protože jsem přesedlala a o tom měla nějak moc mluvit na asijský BL seriály, což jsou BL jako Boys Love. V podstatě to samé, akorát ta Asie to má jako jakou specifickou produkci. A tím pádem trošku jsem ty filmy tak jako zanedbávala. A i ten profil takový jako trochu, a ono ještě do toho se přidalo k tomu to, že jsem vlastně vydávala tu druhou knížku v půlce listopadu, takže všechny ty přípravy předtím a poslední dodělávky a esteticky, aby to vypadalo a podobně, tak prostě to všechno jako dohromady, když se přidalo, tak jsem prostě ty filmy tak nějak přestala koukat, ale ono, už i dřív jsem měla období, kdy jsem ráda koukala na takhle na filmy a pak prostě se toho člověk přesítí. Jo, přehodí se. Já trošku jako pauzu, když je to jedno téma, tak pokud to začíná být, tak asi na jedno brdo trošku. Tak, je to různý, ale jako nedala jsem si teda pauzu vyloženě od teda
gay filmů, protože jsem se vlastně jenom přesunula do jiný produkce, ale tam je to zase něco úplně jiného, úplně jiný styl, jiná atmosféra. Ta Asie je jiná i mentálně v tomhle, že člověk se na to jako trošku zvyká. Některé věci, některé klišé se tam opakují a tak dál, ale to je jedno prostě. A teďka už zase jsem začala, doufám, že aspoň ten jeden film týdně si zase udržím. A už zase cítím, jako, že mě to baví na to koukat, na to filmy. Takže jsem říkala, tak snad aspoň se teďka zase dostanu, že zase to BL je tak jako mírně na ústupu, ale jenom mírně, ono vzhledem k tomu, že ročně jenom Thajsko vydá zhruba 90 seriálů, tak ono to je jako mírně. No ne všechny jsou kvalitní, ne všechny jsou super, ne všechny se dají sehnat. Ale tak nějak se to teďka jako vyrovnává. A já jsem i jednu dobu právě před těma Vánocema měla takovou, že když jsem teda měla čas, že třeba přítel šel spát s dětma a já jsem měla čas na psaní, tak jsem úplně cítila uvnitř už takovou jako lehkou nechuť k tomu. Jo, v té čtvrté knižce. A teďka už zase jako se mi vrací, že proto jsem i s tím na jednu stranu jsem to vynechala, asi 2 měsíce jsem v podstatě nic nenapsala. A teď teda se zase vrací a teď už zase jsem se rozepsala a už jako schutí. Že říkám, lepší dát si tu pauzu, než se do toho samozřejmě nutit, že jo. Ono by pak asi i na tom textu to bylo znát, že je to takový jako vykřečovaný a... Píš. No, u mě jo. Jo, myslím, že na jakémkoliv díle je to jako poznat, když do toho jako ten autor dá něco a fakt tomu věnuje jako čas a dělá to s chutí a rád, ať už je to knížka, muzika, film nebo cokoliv jiného, tak to nejsou úplně jako věci, které se mají odbývat nebo dělat z nějaký povinnosti nebo z nějakého jako jenom, jo, tak potřebuju teď jako vydělat, tak co udělám, natočím třeba tohle a ono to jako stojí za houby prostě. Jasný, je to tak, no. A jak jsi teď mluvila o té Asii a tak neplánuješ třeba, že bys si jako i v knížkách tady do něčeho takového zabrousila? Lehce jako, třeba? Jako do ciziny, jako myslíš jako v ději, nebo teďka jak to přesně myslí? No, třeba, nebo... Tak zatím jsme se pohybovali jakoby na českém prostředí, tak do toho vníst trošku i třeba částečně nějak tu kulturu, tu mentalitu, třeba jenom nějakou postavou, která by byla jako, nevím, přistěhovalec nějaký, nebo přistěhovalecký rodiny. Teď jde o by to, že... bylo možná zase trošičku něco jakoby jiný, by to do té knížky možná vložilo trošku nějaký jiný pohled i v návaznosti na tu kulturu jako takovou. Oni mají jako náboženství vlastně úplně jakoby jinak postavený. Ta mentalita těch lidí je taky úplně jinde. Jde o to, že to, co já jakoby vím o té Asii nebo Thajsku, je z těch seriálů. A nevím, nakolik je to autentický, nakolik se tomu dá věřit, nakolik opravdu jsou ty lidi, já nevím, třeba tak spjatý s rodinou, že radši nechají, když rodina se nesmíří a podobně. Jo, prostě nerada bych jakoby vnášela nějaký stereotyp, když o tom jakoby nic nevím. Jo, jakože ten základ tam není tak pevný, aby se na tom dalo prostě něco takového. Kdybych aspoň někoho jako znala, s kým by se dalo tohle probrat, přímo konkrétně, ať už by to bylo jedno, Korea, Japonsko, něco neznám, jo, jako nikoho. Dalo by se asi určitě najít na internetu, zkusit nějak, já mám v plánu kvůli dalším knížkám zase ještě jiný výzkumy, nebo spíš rozhovory s lidma, zjištění nějakých informací a tak, ale tohle je takový trošku z ruky. Takže jsi jako stavíš, ty je hezký, že jsi to nakousla, stavíš na nějakých jako lidech, osudech a na takových lecech. Není to vyloženě jako vycucaný z prstu, když to řeknu úplně hloupě. Mně spíš jde o nějaký ty reálie v tom smyslu zkušenosti třeba v určitých zaměstnání, což tady zrovna v těch prvních třech knížkách nějak jako extra asi jako neřeším, ale myslím, že pak jsem říkala v jednom, že bych potřebovala mluvit s nějakým učitelem ideálně o svých zkušenostech, s policistou, skvělý by bylo jako zjistit, jak třeba kolegové reagují a tak dál, aby jako člověk měl nějaký a nevycucával se, jak říkám, z prstu to, co, jo, jako, že si řekne, takhle si to myslím, takhle to vidím ve filmech, jo, takhle to prostě to, tak ono to tak funguje, no. Lidi jsou různý, ono a i reakce určitě jsou různý, ale prostě by mě jako zajímala spíš ta realita a nějaký zkušenosti a pak se z toho dá něco částečně použít právě třeba do toho příběhu.
Jo, nerada píšu o věcech, o kterých třeba vůbec nic nevím. Jasně. Takže jako člověk se snaží, já jsem říkala, dát do toho nějaký vlastní zkušenosti z určitých věcí. Já třeba miluju antický báje, jo? Miluju noční oblohu a hvězdy v antických bájích. Já to jako není proto, že... Tady jste se tak jako odráží celkem. Ano, jo, a to jako není prostě, že bych si to vypsala z encyklopedie, ale už na základce jsem tohle uměla, ty báje jsem znala a ty jména a tyhle všechny, takže prostě jako jsem to použila, jo. Když to... A ono se to tak jako hezky hodilo za mě, nebo přišlo mi to... To jsem ráda. Jako na dobře jako postaveným náboru a zároveň to nepůsobilo úplně nějak jako vykýčovatě a trapně, jakože... Ne, děkuju. Nevím, no. Takže někdy je to dobrý nápad, ale jako špatně uchopený, nebo takovej jako ne úplně jako šťastně vymyšlený a to mi jako úplně nepřišlo. Já jsem že na to, že takovýhle věci vlastně jakoby úplně neštu, nějak extra to jakoby nevyhledávám, je to pro mě jako když už tak oddechový čtení, tak mi přišlo, že je to jakoby vlastně dobře napsaný, že je to chytře napsaný, nějak mě to nenudilo, neměla jsem jako potřebu to nějak jako odkládat a říct se, tohle asi jako nechci pokračovat, udělat něco jiného. A zároveň to ale splňovalo jakoby to oddechový čtení a myslím si, že to, co tenhle ten žánr a takovýhle téma má jako splňovat, takže to jako tam je. A v tu chvíli si myslím, že je to naprosto jako v pořádku a že je to jako dobře udělaná knižka, která jako splní to, co od ní ten čtenář, který se tomu tématu chce nějak povinovat a chce si o něm přečíst a zároveň nechce jako nějaký hloubavý velký úvahy, nějaký velký filozofování, takový to jako nimrání se jako v duších a tak, takže to jako ocení. Na jednu stranu i ty dramata, tady prostě to je, já sama to tak jako říkám, já nepíšu žádnou hlubokou literaturu prostě, která bude dolovat zevnitř pocity těch postav. Jo, je to jednoduchý oddechový čtení, klidně na jedno odpoledne, byli čtenáři, co to zvládli za jedno odpoledne. Jo, věřím tomu, ono to jako není ani tlustý. Ne, to má kolem 200 stránek, takže... No. Jo, ale sama jako i teda vím a klidně to přiznám, že kdyby v podstatě ta knížka byla heteropár, jako holka kluk, tak by na ní ani nebylo nic extra zajímavého. Jo? Takových romancí se najde jako 10 do tuctu, když na to přijde. A ve finále jsou jako v knihku bez těch první regály, že ve finále to, co toho člověka na tom zaujme, je ten vztah kluk-kluk ve finále. Tak, to je na tom polákadlo. Z toho českého prostředí, protože ty autoři, kteří u nás teda píšou, tak z českého prostředí, co vím, tak snad psal jenom Alexander Steinfort pod pseudonymem. Ten napsal Bose, Alfa Bose a myslím Srážku. Jo, tak ten jediný jako má český prostředí, jinak Lydia Strong píše jakoby ze zahraničí, i když to přesně neupřesňuje. Ale už to poznáš na těch jménech, prostě těch postav na nějakých jako lehkých reálích. Přesně tak, jo. Jako, tak já nevím, nebo nevím, ty holky Pospíšilovi, ty vlastně napsali tu pátou minutu. Já se přiznám, že jsem ještě nečetla. Já nemůžu číst literaturu, když píšu prostě do toho a už vůbec ne LGBT literaturu, protože jsem zjistila, že když čtu, tak mi to tak jako kazí ten můj styl, že mám pak takový pocit, že jako najednou se tak jako opisuju, ne ten děj, ale spíš ten styl třeba toho autora nebo tak, takže jsem říkala, že až... To tak jako přejímáš. No trošku, ne úplně, ale prostě trochu. A tak jsem si říkala, ne, teď, a to jsem byla strašný čtenář, jo, a teď prostě jsem to už asi 2 roky už jako v podstatě nic moc nečtu, ale říkala jsem si, mám tady nějaký, i ty Vodioli nějaký knížky, Theo Eder vlastně a takhle a Simon, já Simon, holka mimo rytmus, podobné věci, prostě ty young adultky. Teď vyšly takový ty povídky, tak ty hodně barevný. Jo, to vím, že vyšlo, nemám, ale vím, že vyšlo. Takže mám jako připravený, že si to přečtu, až dopíšu tu čtvrtou knihu a tam si dám pak trochu pauzu. Jo, aby si člověk aspoň takhle a taky mám takový strach trochu jako z opisování, protože co když někde v nějaký knížce najdu a řeknu si, sakra, a tuhle scénu jsem ale měla přesně podobnou já, už naplánovanou, teď to by vypadat, že opisuju, jo, tak jako radši to nechat.
a mít jako ten, protože vím prostě, že tak jsem si to vymyslela a pokud to je někde, tak je to náhoda, jo. Takže ono, někde, ve finále, ani když si to vezmeš, tak se nikdy jako nepřijde se 100% něčím novým a originálním, vždycky tam jako bude nějaký nápad, prvek, podobná zápletka. Že pak jako, když si to vemu, kolik knížek jakoby denně vychází, kolik mě chodí do práce, tak to ani nemůžu být něčím fakt novým a originálním je v tuhle chvíli natolik těžký, že se to podle mě jako úplně nedá zvládnout, zvlášť v případě, že se v tom člověk nějak pohybuje, má něco načteno. A není začínající čtenář, který ho to jako vystřelí a strašně ho všechno překvapí prostě. No, já jsem to myslela právě hlavně v této gay literatuře, protože tam jako by mě to tak mrzelo by mě to, že bych si říkala, sakra, tady jsem něco měla naplánovanýho a teď to bude vypadat a tak. A tak jako si říkám, nebudu to zatím číst a prostě to necháme, pak přečtem a uvidíme. Jo, jako mám toho naplánovanýho víc, určitě k tomu přečtení, ne ke všemu se asi dostanu. Některé knížky už se třeba sehnat nedají, jakože jsem se hrozně těšila na Aristoteles a Dante objevují záhady vesmíru, nebo tak nějak. Jo. A čas taky docela, spousta lidí to četlo. A mám pocit, že právě někde jsem viděla, buď to v nějakém storičku, nebo někde, že v podstatě už se to jako nedá koupit. Maximálně někde na nějakém bazaru, když je náhoda, když je štěstí, ale jako není dotisk a už prostě nejsou na půltech, že jo, říkám, no jo, tak uvidíme, co třeba se to jednou nějak povede, jako mám to na soukromí. Třeba taková jako knihovna nebo takovýhle nějaký věci, to asi jistě, no. Můžem, no uvidíme, co u nás jako knihovna, jsme malý město, nejsem si jistá. No, to už je. Pak asi na náhodě, jak se k tomu člověk dostane. Třeba se tady teď objeví někdo, komu se to doma váhí a nepotřebuje to. A to by bylo hezké, jako kdyby se takhle někdo ukázal. A ono by to stačilo i půjčit, no ale... No uvidíme, jak říkám, uvidíme. Je to no, tak jako na výšestu a... já jsem, ještě jak jsem mluvila, tak jsem, tak mi k tomu něco napadlo a mezi tím jsme to zamluvili a já jsem to zapomněla, no což to nevadí. To se mi taky stává. Jo, a já to mám i jako v práci, že než jako popojdu 2 metry, tak zapomenu, kam jsem a proč jsem tam šla a co jsem tam jako chtěla, takže... To znám. Někdo nám píše... Tak knihu klidně daruji. Opravdu. No. Dám, a to mi stačí, moc mě nezaujala. Děkuji. No asi člověk, knihu daruju. Tady z toho uděláme ještě knižní bazar. Tak se pak nějak zkontaktujte a... Tak stačí třeba to klapne. Stačí napsat DM jenom název knihy a já se pak ozvu určitě, protože to bych doma mít chtěla. Jo. A neplánuješ třeba jako, že by se na profilu objevily i třeba nějaký knižky nebo ty třeba jako asijský filmy, jak se o nich mluvila a vytříbí se to trošku s tím, co je tam teď? Já už jsem tam vlastně dávala pár asijských filmů, asi 2 nebo 3 filmy, teď si nejsem jistá. Vím, že tam byl Method, teď přemýšlím, to byla myslím Korea, jeho korejský, ale ten... Já jsem ho teda nadšeně objevovala celkem, ten byl úžasný. Psychologie prostě na konci představení divadelní a člověk neví, kde začíná herec a co je skutečný a co hrajou a tak dále. Bylo to perfektní, ale zároveň se tam, myslím, dávala pak ještě jeden japonský, který jsem zkoukla v rámci. A oni Japonci jsou v tomhle takový pro nás třeba trochu hysteričtí v těch emocích někdy, takže to mě třeba zase tak nezaujalo. Jo, vlastně jo, ještě tam byl, ano, Japonsko, Dangerous Drugs of Sex, což teda, já jsem ho nehodnotila, já jsem si nebyla jistá, jestli je geniální, anebo to je takový jako podprůměrný odpad. Protože to bylo opravdu v podstatě pornografický, přestože tam nebylo vůbec nic pornografického vidět. Žádný detaily a přesto bylo vidět téměř všechno, prostě, bylo to teda geniálně natočený, no nakonec se spíš přikláním k tomu, že to jako je opravdu geniální film. Jo, ale je to, no je to pro otrlejší, nebo ne, asi pro žádný puritány. Tak jako okrajový publikum spíš než?
No, pokud někomu vadí jako trošku praktik nějaký to BDSM, tak na to teda rozhodně koukat by neměla. Ono v podstatě hned na začátku to rozjedou a pak teprve se člověk dozvídá, proč se to děje a kdo vlastně je kdo a tak. Jako, já ho teda doporučuju, jako pokud lidi nemají vyložený nějaký odpor, ať už k těm praktikám nebo k teda k dvou mužům, dejme tomu. Jo, ale no, doporučuju. Ono ve finále je to i v té knížce, že se vlastně jako prvně potkají na nějakém jako večírku, ještě navíc je to celý kostýmovaný, jsou to nějaký maškary a tak jako na to prostě vlítnou nějak hned. A vlastně se nikdo na nikoho na nic moc neptá, moc to nějak neřeší, vlastně se ani nepředstaví nic. To tak ví, že to tak nějak tam ta chemie nebo něco jako zapůsobí a hotovo, takže. Je to, jinak k té Asii, já teda o tom nebudu, jakože já se dokážu rozpovídat o tom teď strašně moc, ale já jsem tam dávala i, myslím, že zatím pouze dvě části na ty seriály, kdy teda první byl na thajskou produkci, jakž tak, že tam jako nebylo vyloženě, tak nějak všeobecně právě, co to je, kvalita, vím, že jsem vám doporučila pár sérií, ale jakože ty se mi třeba líbily, pak jsem tam dávala příspěvek na právě tajvanskou produkci, která teda se nestydí, která není puritánská, že, a to neznamená, že tam jsou nějaké vyloženě pornografické scény, tam jde spíš o to byť i romanticky naznačit, aspoň, že třeba když už teda v tom ději je, dejme tomu ten sex, tak oni jsou takový produkce, který prostě teďka dávali zrovna, on nedávno skončil seriál, začal před Vánocema, dávali každý pátek. Perfektní produkce, perfektní obsazení, perfektní výkony, což taky jako nebývá ne vždycky pravidlem. Jo, a všechno bylo perfektní, Polibek první byl úplně, říkám sakra, to je v tomhle žánru skoro top, jako úplně nádherný, procíděný, všechno jako dávalo to smysl, všechny ty emoce, co tam dali a tak. A když došlo před koncem na nějaký první sex, teda říkám, tak ho tam neměli dávat, protože oni se večer políbili a ráno se probudili v posteli. Jo, jako říkám, tam nejde o to, aby člověk něco viděl, ale pane bože, pár záběrů na, já nevím, tisknoucí se ruce a něco jako, jo, aspoň něco, aby jako naznačili, a tohleto přeskočení to bylo to, co mě teda jako vytočilo. Ta 12. Takovýho to trošku něco, ve finále je to kdy tém americkým jako filmu, který je jako nechci říct, že brak, ale není to úplně jako Bůh ví, jaký odpas, že jo. No, ale jako dobrý, no. A dá se to udělat i vkusně za takováhle jako scéna. Jako o to jde, tam nejde o to, jak říkám, vidět nějaký detaily, já nepotřebuji vidět porno, jo, ale prostě když už teda mají v tom ději sex, no tak by neměli to úplně takhle vyseknout. Jako pátka pro děti, že jo, je to očividně jako který co spolu lidi dělají. No a právě jako ten Tchaj-wan je takovej celkem odvázaný v tomhle smyslu, že je jakoby neškudlý, ale jak říkám, přitom to není, je to vkusné, jo, je to láskyplné, protože tam jde vždycky o lásku a tak dál, a takže to jsem tam doporučovala, teda tam jsou i nějaký série teda ohvězdičkovaný, většinou i oni u nás jsou zhruba tři překladatelky, který titulkujou, z nich teda jedna, oni mají, všichni tři mají samozřejmě své webovky, a mají tam odkazy většinou na Ulož, to, kde se dají ty seriály s těma titulkama stáhnout. Jo, a tam já jsem vlastně v podstatě zkoukla většinu jejich toho, co tam mají, toho obsahu. Jo, takže třeba i Čína, samozřejmě Čína produkuje, ale Čína absolutně nic neukazuje. Ani Polibek prostě. Oni nemůžou, tam je cenzura, nesmí se ukázat. Oni jsou hodně zaskrutí v tomhle, no. No, takže Čína v tomhletom smyslu má takzvanou bromance, tedy jako brother romance, kdy všechno to, co se tam děje, ty pohledy, případné dotyky, obětí, který teda ještě člověk může vidět, se v případě nějakého odotknutí někoho, že je to nevhodné, dá vysvětlit jako velmi blízký přátelský vztah. Jo, prostě jsou to dva nejlepší. Jako když, nevím, přijdu a řeknu, a objemu kamarádku, jako čau, no, jsme se neviděli, jak se máš. Jo, tam prostě, cokoliv to tam, tak se dá vysvětlit jako přátelství. A nic jiného neukazují, ale pokud už ukazují, a to už jsem taky párkrát viděla, že se ano, odvázali, ale v tu chvíli ten vztah těch mužů byl
nevím, ten vztah byl třeba nezdravý, byl toxický, prostě vyloženě toxický, to jsem viděl ten film, to je A Round Trip to Love, prostě, který je opravdu, to se nedá ani popsat, jako neříkám, že je špatný, on je zajímavě natočený, určitě to není, v podstatě dohromady to má 2 hodiny, 2 části, ale ano, tam se odvážou právě proto, že ten jejich vztah je nezdravý. Nezdravý, určený k záhubě, prostě pak se to tam zvrhne. Tak říkám, ano, tady jakoby ukazujou, že teda být homosexuálem evidentně znamená, já nevím, tady ten, že nemá tu soudnost, že je schopen někoho unést, že je schopen ho znásilnit a podobný. V tu chvíli se dokážou odvázat. Jo? Takže jako to říkám, což je, no je to jako jasný. To je jako dost smutný ve finále. A smutný na tom je, a teď mi to tak jako projítlo, že spousta lidí i u nás v dnešní době, boha jeho, v 21. století v Česku se k tomu staví úplně stejně. Přesně tak. Což je věc, kterou jako absolutně nechápu. A ještě navíc, když jde jako o nějaký politiky nebo mediálně jako činný lidi, tak to jde jako úplně totálně moje mimo chápání prostě. Já jsem loni koukala, to bylo poprvé, protože já nekoukám na zprávy. Já se vždycky říkám, že si prostě potřebuju udržet optimismus životní, mám malý děti a prostě potřebuju mít ten pozitivní přístup a když koukám na televizní zprávy o tom všem, co vždycky jenom to negativní, já to prostě nedávám. Takže u nás se na zprávy nekouká už léta. Ale koukala jsem loni na, myslím, že přes Jsme fér, dávali přenos z poslanecký sněmovny, když hlasovali o zákonu, že? No a už zase dlouho to samozřejmě neuděláme. Chceš si mimochodem i jako dobrý film z tady týhletý... Ta strana. Tak jo, já jsem měla furt na jazyku slovo kauza a strašně se mi to nelíbilo. Ne, a tam jako opravdu já jsem nechápala, co jsou lidi schopní vypustit politici z pusy, jo, jako za přirovnání, za ty, no, dělalo se mi špatně, fakt špatně, já říkám, už zase se dlouho nepodívám jako na nic takového, protože i ta představa, že tyhle lidi jako nám teda rozhodují a vládnou a to. To z toho je člověku jako dost ouvej, no. V tomhle směru, jako jsem, jako v tom směru koukání se na to a vidění přímo tohodle, jsem radši pštros a jako tohle nechci poslouchat, vím, že to je, a určitě jako člověk nezavírá oči, ale nemusím to slyšet, protože opravdu, já nevím, mě se dělá tak zle, prostě pak z toho, že lidská bytost dokáže tohle říct. Takže tak jako, a mě to napadlo, když jsme ten stream jako plánovali, a teď je hezký, že jsi to nakousla, jakože věci kolem Jsme fér a tak nějak trošičku asi vnímáš i vzhledem k těm knížkám a k tomu zájmu vlastně o to téma předpokládám. Koukám, myslím, že i Prague Pride sleduju jako více takových stránek, člověk nikdy neví. Někdy jsou tam nějaký, dejme tomu, i zkušenosti, některé příběhy. Je to určitě zajímavé, jako si přečíst, poslechnout, když na to přijde. Že víš, že jako v návaznosti na to, jak jsi říkala, že by si chtěla nějaký jako průzkum mezi těma lidma a tak tohle je vlastně hezká věc, kterou se to dá jako svázat nějak dohromady a kde ty lidi se pohybujou a kde by si ten kontakt možná našel i v nějakém širším jako okruhu, širším měřítku. Uvidíme, no. Snad to, jak říkám, teďka, no i když jsem taky začala sledovat vlastně i některé stránky kvůli 4. knížce, a to nebudu říkat i který, protože to by přímo ukázalo k tomu, co tam je a co jakoby má být takové, jakoby neobjemné, ale má to být... jako téma prostě. No, dejme tomu, jo, které jako, takže jsem říkala, nemůžu teda říkat, který stránky sleduju, nebo jsem začala, ale... Určitě jsem si udělala velký průzkum pak na to a vlastně jsem zjistila, že ono je to opravdu různý. Stejně člověk od člověka a uvidíme. Zase za mě dobře, že se tady ty témata jakoby v těch knížkách otvírají i nejenom to, že je to teda ten první coming out, jako je to pro ty teen lidi a reakce na školy, rodičů, kámošů, kohokoliv. Ale že se to otvírá i pro ty dospělí vlastně, nebo
protože ty zábrany nebo furt nějak to tabu tam jako vzniká a nemyslím si, že je to jako dobře. Ve finále to může být jako kdokoliv jako z té rodiny, kdo se tam jako naskytne. A i já jako dospělý člověk se s tím musím nějak třeba jako, nechci říct, že vyrovnat, ale nějak upasovat, pokud je to pro mě, že jo, nějaká nová situace a tak. A zrovna věci, které byly tady, tak mi přišly hodně dobrý, protože že jo, ten hlavní hrdina vlastně přijde do té nové třídy a není to jako spoiler žádnej. Přijde tam jako student, přijde do hodiny angličtiny a má o sobě něco říct. A jedna z těch věcí, kterou o sobě řekne před celou tou třídou a před tou učitelkou, jo, jsem gay, hej, jsem na kluky, a co? A bere to jako hotovou věc, bere to a přijde mi, že to tak jako řekne jako a teď si chci nechat boholit hlavu, jako, nebo cokoliv takovýhleho. A to mi vlastně na té postavě přišlo strašně sympatický, že jasně, už je to jako dospělý člověk a je s tím asi nějak jako vyrovnaný, tady tyhle ty prvotní věci už má za sebou, ale zároveň přijde, že se jako nebojí reakce toho okolí, ve kterém musí nějak jako fungovat. A to mi jako přišlo hrozně sympatické, tady vám všichni, že jo, koukujeme. Jsou jako asi už všem dáme totálně vítr z plachet a tím je podle mě jako totálně odrovná. Tím si trošičku získá nějakou jako autoritu v tom okolí nebo nějaký ten zdravý respekt v rámci té situace. A ve finále z toho vychází jako vítěz a není to tak, že by po něm začali házet jako šlupky od baránu prostě. Tak jenom tak. Že přistoupit k tomu takhle by přijde jako velice zdrav. Tak mně by se teda líbilo, jako kdyby ten svět byl takový, že by nemusel člověk vůbec nic takového říkat, tak každému by to bylo úplně jedno. Jo, ale prostě, a tak člověk pracuje s různýma, jak to říct, různýma postavama, které teda jako tvoří. Takže, a já hlavně jsem to teda brala nejenom v téhle knížce, ale i v té první, že v podstatě jsou to postavy, které už třeba coming out mají za sebou. Jo, který už jsou vlastně nesmířený. Berou se takový, jaký jsou prostě a neberou se jako žádnou, jak to říct, jako méně cenou součást společnosti nebo podobně. Kdyby se jako báli to říkat na vás, aby náhodou se jim někde... A nebo třeba pokud už, tak už to ale bylo v minulosti, jo. Jako já jsem si vždycky říkala, že pro mě je právě proto, že to je taková lehká odpočinková literatura, tak jakoby zacházet do těch, říkám, vyautovat se jako tak a celkově vůbec i sám sobě přiznat, že to tak je. Jo, to je něco, s čím já třeba zkušenost nemám. To jsou mladší lidi většinou, jo, a v dnešní době už vůbec ty lidi jako od těch 15 let si už můžou jakoby uvědomovat. Oni si to uvědomovali i dřív, ale vzhledem k té společnosti prostě to nebylo tak jednoduchý být i sobě sám třeba přiznat na to špak okolí, že mám jinou orientaci. Jo, a já zase se nechci moc pouštět, protože do té teenagerovské duše jako do nějakého hlubšího já, jak říkám, na sebe už si moc nepamatuju a i kdyby tak jsem neměla takhle jakoby co sám sobě přiznávat a tak dál, takže spíš se jakoby trochu bojím nějakýho, nebo bojím, no, nemyslím si, že bych to téma mohla nějak kvalitněji třeba zpracovat. Jako můžu se domnívat samozřejmě logicky určité pocity a tak dál, ale říkala jsem si, že radši se do toho pouštět nebudu a v podstatě, když to tak vezmu, tak všechny moje postavy v podstatě mají coming outy za sebou. Jo, ať už jsou různé, může se tam na ně vzpomínat, ať už byly jakékoliv, jo, tak jako dá se prostě popsat v té době, ale když člověk něco popisuje zpětně, tak už to vidí jednodušeji, než v té chvíli, kdy v tom je, kdy zrovna tohle v tu chvíli prožívá a pak najednou se to obrací a pomalu něco si uvědomuju a pomalu něco zjišťuju a pomalu si něco připouštím. Neříkám, že by mě to brzdilo, o to nejde, že by to bylo pomalu, ale prostě už mám trochu obavu, že je to náročnější, jo, jako na ty emoce a na tohle všechno. Takže jsem si říkala, že radši se pustíme do těch dospělejších postav, kdy už to mají tak nějak za sebou všichni. Jasně. Ty knížky všechny vyšly u nové formy. Předpokládám, že i ta poslední, kterou připravuješ, tam vyjde. Jak to vzniklo tady, tahle ta spolupráce? Bylo to jako, že já nevím, si obeslala nakladatelství a někdo ti řekl, hele, tohle nevydáme, protože, nebo...
tady tohleto nakladatelství bylo jako nějaká jako jasná volba, protože jsi věděla, že tam to jako uspěje. Protože mám pocit, že jako pokud jsi současný autor, který není úplně nějak jako známý, i třeba ze sociálních sítí dřív, a není to ten, který zaujme právě ty náctiletý a udělá se z toho jako hrozný hype, protože že jo, sociální sítě a všechno. Tak to ten autor má jako hrozně těžký se nějak jako prosadit, udělat těm knížkám nějakou propagaci, dostat je mezi lidi, umět tu knížku jako opravdu prodat sám za sebe. Jak to bylo u tebe? Protože zrovna tohle téma je i takový jako, že a nechci použít slovo kontroverzní, ale mluví se o tom určitě. Není to takový, jako co by asi úplně jako běžný český čtenář primárně za mě asi vyhledával. Mm-hmm. Není, určitě. Protože já jsem za prvý třeba vůbec nevěděla, v jakým způsobem se nabízí nějaký rukopis nakladatelství a podobně, takže jsem si něco našla na internetu. Vím, že jsem koukala na stránky Mám talent, což je vlastně literární agentura, a tam její ředitelka a vlastně ta, co to celkově založila, tam psala nějaký návod, jak se má posílat do nakladatelství, jak jim to nabídnout, jestli posílat celý rukopis nebo jenom část a tak dále a tak dále. Takže já jsem podle ní něco upravila, něco jsem udělala, ale zároveň ona tam psala, že člověk nemá nabízet více nakladatelství najednou. Protože pokud by na to přišlo a mělo zájem víc, tak je to známka neseriózního autora, jo, který prostě nabízí svoje dílo na více místech. Jenže vzhledem k tomu, že každý nakladatelství, který teda přijímá nevyžádaný rukopisy, má, dejme tomu, minimálně 3 měsíce na to, aby je posoudilo a dalo vědět, tak já jsem za rok vlastně s první knížkou obeslala 3 nakladatelství. Vždycky jsem se teda musela připomenout, aby mi odpověděli. Vždycky teda vyšla negativně ta odpověď a já právě po roce už jsem neměla trpělivost. Navíc jsem vlastně komunikovala přes Messengera právě s Lidií Strong, protože jsem si všimla, že její první knížka byla vydaná právě přes nakladatelství. Když jsem si našla jejich stránky, tak si říkám, to vypadá dobře, a tak jsem si chtěla zeptat, proč vlastně u nich vydala jenom jednu, když ty další už vydávala přes novou formu. A ona mi právě psala, že měla nějaký problémy, že vlastně do dneška ani neví, kolik jejich knížek se prodalo a tak dále, že měli problémy i s výplatou peněz a tak. Takže jsem nakonec právě jakoby upustila od tohohle konkrétního nakladatelství, ale ona právě i říkala, že v podstatě nakladatelé si pak, oni si v podstatě koupí produkt. A když na to přijde, tak si s ním můžou dělat, co chtějí. A ještě mi říkala vlastně zkušenost svojí kamarádky, která píše knihy, myslím, Viktoria Kanakaredes, která píše nějaké historické knihy, která teda vydává přes nakladatelství, že oni jsou schopni jí třeba vypustit něco, že se jim to tam nehodí, nelíbí, a přitom je to třeba historický fakt, prostě, který jsou schopni i změnit. Jo, a jako autor jo, a že ona s tím vlastně jakoby nemůže nic dělat, a i když to vysvětluje, tak prostě opravdu jsou schopní, ne, tohle se nám nelíbí, takhle to prostě, jo, změníme to, nebo to není trend, nebo prostě, jo, a tak dál. Takže já jsem si pak právě říkala, že si neumím představit, že by v tom někdo ještě něco měnil, protože každá scéna a každá ta prostě má svůj důvod a má tu návaznost a podobně. A pak jsem zároveň začala i pošilhávat na nějakých těch uložištích fotografií prostě po obálkách. A jde o to, že nová forma je vlastně nakladatelství, který se specializuje na malonákladový tisk. Takže oni ti vydají knížku od 9 kusů. Jo? Oni vlastně nejsou jako klasický nakladatelství. Oni si nekoupí práva na knihu. Oni pouze ji tisknou. A když ji potom prodávají, pokud člověk chce na jejich e-shopu prodávat, tak i vlastně oni dělají ten print on demand, tedy jakože tisknou tu knihu ve chvíli, kdy si ji někdo objedná. Jo? Prostě nemají žádný zásoby, nemají sklad, nemají tohle, prostě tisknou ji ve chvíli, kdy přijde objednávka. Uh-huh. Jo, takže já vlastně u nich jsem si vždycky objednala nějaký základní počet kusů, zhruba. No a podle té první samozřejmě objednávky na počet, tak se nějak vypočítá cena za jednu knihu a za to už si potom já můžu objednat, kolik knih chci, i kdybych měla dotisk třeba jenom 10 kusů. Uh-huh. Jo, tak vlastně pořád za tu samou cenu. Akorát já jsem teda to vzala tak, že přes ně neprodávám, ale říkala jsem, že si prostě udělám
e-shop, založím si stránky a prostě to vezmu sama na sebe. Jo, což se taky stalo, jako na webových stránkách mám e-shop, teď už teda v jiných stránkách a jiný e-shop, protože první mi dělal příbuznej a holt toho měl moc, nebyl schopen prostě mi pak dotáhnout věci do konce a tak jsem nakonec musela e-shop pronajmout. Jo. Teď všechno funguje, všechno je v pohodě, nejsou žádný záseky. Kdyby to tak bylo od začátku, bylo by to asi jednodušší. Jo. Tak, a nějakou jako pracuju s tou knížkou, jakože ty jim pošleš teda text a nějaká jako korektorská úprava takovýhle věci přes mě, ne, už se to jako by zařídit eventuálně pro ty jinde jinak. Oni můžou doporučit, pokud třeba tam je moc chyb, tak nejspíš doporučí korektora. Můžou případně pomoct třeba s návrhem obálky, co tam píšou, pokud vím, jo, ale vzhledem k tomu, že já jsem si potom obálky prostě postahovala ze Shutterstocku, což je teda úložiště fotografií, tak mám obálky asi do 7. dílu v podstatě postahovaný. Takže spolu s současnou ilustrátorkou třeba nespolupracujete na tom, že by začala dělat jako obálky? Obálky ne, tam jsou fotky, já to tak prostě, já... Tehdy jsem ji ještě ani neznala. Když už tam nějaké jako propojení, nějaké kontaktáž tam funguje, tak by to nebyly fotky, ale zkusili byste jako vymýšlet něco svýho společně. Já jsem právě říkala, že když už jsem začala s těma fotkama, tak se toho budu držet. Oni i ty obálky, i ty fotky, na té první vlastně je to mužské torzo s jablkem, na druhé je záda zrovna. Jo, ono to tam je. Jo, tady vzadu jsou záda na této knižce, ve předu máme teda tady tohle toho. A... To je úplně vzadu, kde jsou vlastně ty další. Původní je, ano, hrudník jabko a tady jsou záda. A jsou záda, taková jako úplně, a vlastně... No, tak jako hezky zapadá i do sebe, nějak to jako společně funguje. Ono to tak bude pokračovat v podstatě i na dalších knížkách, co jsem tak na to, jo, na čtvrté je taky torzo, na páté taky, na šesté, teď přemýšlím, co to bylo, tam jsou dva, ale taky jenom jako bez hlavy. Já, tohle je jediná kniha, kde je nějaká tvář na obálce. A to proto... Žádný další obličej už nebude a budou jenom džumpy a záda. Asi tak. Já jsem vždycky proto, aby si lidi vymysleli jako, nebo mají tu představivost a podle toho skromného popisu, protože já zase nemám ráda, abych jako popisovala vyloženě, vidím ho a teď má takový oči, má taková ústa, má takové tělo. V první teda knížce, jakoby ten první pohled je takovej na toho jednoho z těch hrdinů, dejme tomu, ale jako já mám radši, když prostě si člověk představuje sám. Jo, podle toho, koho má. Jako jeden z hlavních tady je popsaný, tak jakože takový nemastný, neslaný. On sám jako tak jako úplně obyčejný a zapadnuvší prostě v davu. A já jsem to právě... Takovýhle jsou, ale takovýhle je každý druhý ve finále. Je to tak, jo. A proto já to byla vlastně jediná kniha, protože když jsem procházela takhle ty fotky, tak se mi tam tenhle model, tenhle ten kluk, co prostě fotí, tak se mi tam zjevil a já v tu chvíli prostě jsem říkala, tohle je Kristián, tohle je ta postava. Jo. No, takže pak jsem začala jako pracovat s tím, že teda udělám, jo, jakože, že použiju teda jednou, že zase nechci, když už tak ne celý obličej, ale opravdu takhle aspoň jen tu půlku, jo, ale jak říkám, jediná, jako ostatní, ne to, ale tohle mě prostě tehdy praštilo do očí a... Jo, ono prostě, když to pak člověk začne číst, tak ho to tam tak jako pálí, že jo, tohle jo. Tam to nějak jako zafungovalo, nějak za přesně. A pak už se ho podle mě člověk zase bude přestávat jen takhle, což ve finále jako nebá, až za stolik, protože je tam dost prostoru pro to představovat si jako jiný postavy. Ve finále bym houbala, jestli on nemá dole první pupek nebo něco. Já jasně, že jako nemá, ale mohl by mít, kdyby chtěl, že jo. Nevím, může jít přes pupek a jít. To můžu říct, že mě úplně dostalo, když moje kamarádka, která teda ty všechny knížky četla, v podstatě mi částečně dělala nějakou jakby korekturu, a protože studovala češtinu, ale neživí se tím. Jo? Určitě jsme nevychytali všechno, ale prostě
když dávala, tak ona, když to četla, tak úplně nejvíc, ona vždycky to potřeba vytisknout, že si dělala poznámky prostě tuškou a nejvíc poznámek měla samozřejmě k té první knížce. Jo, pak ty druhý dvě už vždycky šlo jenom o nějaký dotazy, o něco, tam ani jako nesrovnalosti vyloženě jako nějak třeba v následku, posloupnosti časový, že by někde něco a tam to nesedělo a tak. Na tohle já se snažím jako si dávat pozor a to odhalila pouze jednu věc právě v té první knížce, ale tam vlastně je kapitola, kde, no vlastně ta první, tím končí, jo, v té první, kdy se jako dva potkají, večer najednou se uvidí, jeden vyjde a teď tam bylo, že chlapík vyjde v tílku a boxerkách. A já jsem se strašně smála, protože ona, já jsem se tehdy nemohla ani zastavit, protože ona mě říkala, že v tu chvíli si představila úplně z těch filmů třeba Homolkovi a představila si toho starého Homolku v tom tílku a v těch trenkách. A v těch sandálech a mohl by mít ještě nadkotníky vytáhnutý ty šedivý fusekle s tou širokou gumičkou. Jo, takže prostě tohle, že si jako v tu chvíli představila, že jí to prostě úplně to, nakonec teda ta postava vyjde jenom v těch boxerkách, nemá žádný tílko, jako, protože říkám, ježiši, to je takhle nevzal, ne. Jo, prostě, že zrovna v tu chvíli něco takového napadne, že jí to prostě vyskočí, no já jsem tehdy jsem měla problém jako přestat smát, jo. Jo, a to bylo docela rozumím, to. Jako, mně to teda přišlo krásný, jako úplně nádherný takováhle představa, to je něco nádherného, když to člověka jako napadne. A zase je to možná jako inspirace pro nějaký jako jiný příběh, protože co, nemusí to být všichni mladí jako hezký kluci relativně, chce to být prostě nějaký páprda. Třeba, proč ne? Jako, proč já to jako neříkám, že to je právě ono, já se, tak jakoby já vlastně neříkám vyloženě, že ty postavy, že jsou jako všichni krásní. Tam pokud třeba někdo použije, seš krásný chlap, že on třeba zalichotí, nebo pak ho, něco mu prostě řekne, tak já to beru spíš tak, že to jakoby říká ze svého pohledu, pro něj, je jeden člověk. Že tam funguje nějaká, jako, že aha, protože nevím, kdybys měl první popech, tak mě se jo, prostě, jo, jako takže já jako neříkám a právě ani to, ale já tam spoustu věcí právě třeba nepopisuju, jo, že spousta věcí nechávám na těch lidech, jako že bych vyloženě popisovala třeba postavu, má takovou, jo, nebo tak, jako já si říkám, ať se ty lidi představí, co chtějí, pokud by něco měl, co by bylo trošku jinak, tak to člověk řekne, než je jako nějak všeobecně přijímaný, nebo ukazovaný, nebo prostě, tak to jako člověk dá, někam to tam zamíchá, ale jako vyloženě prostě říkat, jo, tenhle a má ty štíhlý pás a má prostě to, mně to přijde takový, jako někde samozřejmě použije se, že jo, široký ramena, pořádně nebo tak, ale jak říkám, no jako já jsem se snažila tak nezabíhat prostě do těch detailů, aby tam zůstala ten čas na tu představivost, když na to přijde. Jo, ale to je asi taky jakoby dobrý přístup, než to všem jako naservírovat se všem všude a udělat z toho nějakou jako prvoplánovou jako hezonkou erotiku s těma vyrýsovanýma křišákama. Tak tady tam na to sedne ten obrázek, že ten jeden je, že jo, tak proto jsem to mohla použít, jako, že ten jeden cvičí a má takovou postavu, ale jako jinak i na těch fotkách, no. No, na těch dalších, no. Ale úplně, jsem si to představila, kdyby místo tohodle byl jako na obránce přesně tady odsaď ten páprda s tím pevným pupkem a mohl by mít v ruce láváč. Taky dobrý. Jakože to by se prodalo úplně samo, podle mě. No určitě, jako z jedný z druhý by si řekla zajímavé. Že to by zaujímalo, kdyby to nestává. Já asi, když to tak jako, když to tak promítám, tak nejstarší postavě bude něco ke 40, pátý knížce před 40. Tak tam se to trochu nabízí. No a zase, když má takový povolání, jaký má, tak tam zase moc velký pek mi nemůže, když na to přijde. Ale tak to je jako jedno. No, to neznamená, že musí mít jako samozřejmě vysvalovanou. Zase ve finále se taky spouští komínem a nemá na to proporce, že? Jo, ano, no, jasně. To je dobré. Ne, ale ano, já mám jakoby ty plány, jak říkám, docela rozvržení do 6. knížky celkem už i časově nějakou osu a všechno prostě co kdy, kde se stane a co na sebe navazuje a tak.
sedmý knížce tam jenom tak jako základ, pár scén a tak, ale v osmý tam jsme zase na tom docela podrobně. Jo, prostě přicházely nápady, tak člověk si to zapisoval. A hlavně mám pak v plánu, nevím, jestli to vyjde, jestli do toho člověk půjde, jestli se k tomu vůbec dostanu, jestli se propíšu až do toho dílu a podobně, ale dneska to jsem vlastně ještě neviděla, takovou knihu, možná, že do té doby už ji někdo napíše, ale o polyamorním vztahu vlastně tří mužů. A jde o to, že na tohle já bych do toho asi moc neviděla, ale já mám vlastně v okolí kamarády, kteří žijí takhle ve třech. Teď jo, poslední dobou vlastně dva jsou pár už 15 let a poslední tři roky mají teda třetího. Jo, oficiálně už i podle Čítání lidu ano, že to tam vzalo. Hezky to přizpůsobili, dalo se napsat partner jeden i partner druhý toho samého. Jo, a tam jako by bylo takové celkem lehké nakoukání do toho tématu, že by jako člověk mohl a měl by ty informace z první ruky, protože jako samozřejmě psát o něčem takovém je, to nejde jenom tak z fantazie, že si to představím. No, prostě tam, do toho fakt člověk potřebuje mít asi trochu vzhled. A třeba se mi moc líbí, že hodně, že jo, po odvysílání v síti to Tereza Těžká jako hodně nakousla, hodně o tom začala mluvit. Teď jsem trošku asi mimo, protože tam vůbec nevím. Neviděla jsi, jak udělal Vítku Sák ten dokument o těch sexuálních dětských predátorech internetových a tak. Jo, počkej, jo, to jsem viděla. No, v síti. Jasně. No, tak jedna z těch hereček je jako v polyamorním vztahu a dohromady je jich asi pět, jestli si to dobře pamatuju. A přijde mi jako super, že to přesně jako veřejně otvírá, ať už jako na svém profilu na Instagramovém, nebo i tuhle byla v sedmi pádech, tuším. Aha. A přijde mi super, že o tom jako takhle veřejně mluví a jako nestydí se za to, vysvětluje to, jako jak to funguje, na jakých principech, co je pro to důležitý a tak. A tím boří jako skvěle tu tabu. To mi přijde jako strašně super a myslím si, že jako v knižní formě nic takového není, ani jsem se s tím nikde jako nepotkala. Není, pravda. Maximálně jsem tam nějaký článek, takovej rádo by třeba i skandální, nebo odhalující, používající nějaký velký slova, jo, prostě, kdy teda jako se to představuje. Ale něco tak jako inteligentně zpracovaného jako fakt není, no. To bych možná vykopla úplně přednostně a zbytek když ono to zase jakoby nejde až tak moc, protože některé ty postavy se mi objevují v jiných knížkách. Já jsem vlastně udělala epilogii těm knížkám schválně proto, aby po mně lidi nechtěli případně druhý díl. Jo, jak to bude, protože druhý díl, to bylo krásně vidět právě na té duologii my, on a my, od těch Kanaďanek, protože a mně se teda druhý díl líbil. A prostě, ale už je to o tom životě, který je jako už kousek dál, jo, už po pár měsících, po roce třeba, a ten život už vypadá trošičku jinak, už je to takový ustálenější, už to, a mně se jako líp píše o těch začátcích, že jo, o tom, kdy začíná, kdy to jiskří, kdy tak, o tom, je to jakoby i čtivější, když na to jako přijde. Já říkám teda, já jsem četla i druhý díl, ne teda asi tolikrát jako ten první, ale líbil se mi právě tím, že se posunul, jo. V tom vztahu je vždycky pak posun někam a ta knížka... Sportující mají mezi sebou ty dva lidi jako vyříkaný, takže se nehádají, nevznikají tam nějaký jako komunikační šumy. Přesně. No a já jsem právě jako napsala knížce epilog po 10 letech, to má každá knížka, právě proto, že prostě i kdysi jsem u Lidie četla právě komentáře na její knihy, že chci vědět, co bude dál, bude druhý díl a to tak říkám, ne, tak dám jim za 10 let, co bude a druhý díl prostě není, jako, jo, protože to je už, jak říkám, psaní o něčem jiným. Na druhou stranu, ale už se mi to jako skládá, dávám to dohromady tak, že se ty postavy objeví v jiných knihách, ať už jenom okrajově, nebo jednou, anebo právě třeba z první knížky se kluci objeví vlastně v 6. celkem dost, protože tam bude soused na chatě, co jsou, tak prostě soused, takže jako celkem tam bude velká interakce. Říkám, takže se vrátí, kluci z dvojky budou v 5, jo, kluci z trojky se objeví. Nespíš to má nějakou místní nebo dějovou provázanost, ne, že by se to týkalo těch postav, no, jako takový. Jako ne, postav. Přímo se tam třeba objeví a budou mluvit, že jo, budou si povídat. A ono to je,
nebo teďka mám vlastně, že už ve druhé, i v první, nebo i v té druhé, i v té třetí, už se zmiňuju, já ty jména samozřejmě, člověk se snaží nedávat stejná jména, tak hlavní postavy tam je to jasný, že ne, jako aby nebyly v jedné knížce, tadyhle se bude znovu někdo jmenovat Kristián, jo, jako to se prostě tak nějak nedělá, že? Ale i ty vedlejší postavy, a právě jsem říkala, tady by šlo, tady se mi jedna objevila, úplně jenom minimálně, jo, ale v druhém se mi hodila, říkám, tady se zase objevuje a to je, já nevím, někdo, o kom se třeba zmíníš dvouma větama, ale to jméno tam padne. Ve druhé knížce třeba padne taky, nebo ve třetí, ve druhý, ve třetí, a bůh, ta postava prostě bude mít svoji knížku v osmé, jo, jako no. Bude prostě mít svoji hlavní roli, protože se mi tam hodí do toho děje, který mě prostě napad, říkám, dá se to jako provázat, ještě než to samozřejmě člověk vydá, jak se dá něco upravit, aby to bylo, takže je tam toho jakoby takhle takovýho jako víc, no. Či říkám, ano, ve finále i ten čtenář může jako mít pocit, že i ta vedlejší postava je třeba upozaděná, protože pro ní má co říct, má co sdělit, třeba jí, mně se to i párkrát jako stalo, že mě ty vedlejší postavy třeba zajímaly mnohem víc, než ty, od kterých jsem četla a který měly být ten středobod. A spíš jsem říkala, hej, ale tohle mě zajímá víc, tahle ta postava mi přijde jako to, že má ten osud jako zajímavější, chci o ní vědět třeba víc, pojďme to rozvíst a tady ty nechme jako plavat. Tak i ten čtenář to pak podle mě jako ocení, když těm postavám dáš prostor v něčem jiném a trošku, trošku víc a necháš je jako mluvit. Jak říkám, no, uvidíme prostě pak, jestli se, jak říkám, dostanu dál. Ale v plánu to všechno je a provázaní to tak jakoby je. Tak uvidíme, no. Jako co bude. A ono s těma vedlejšíma postavama, to je krásný právě, když se zase tak hezky vrátím tím obloukem v těch BL seriálech asijských, tak tam mnohokrát mě vedlejší, protože většinou bývá i sekundární pár mužský, jo, tak prostě, jo, když už tak to máme jako v ty dvojitý dávce, tak obvykle mě, no obvykle ne, ale častokrát mě ten sekundární pár zaujme víc než ten hlavní, jo, prostě ten jeho příběh. Jo, takže chápu, že to tak může být právě třeba i v jiných těch, i v knihách, i v tomhle jako stává se to. A na novou knížku se můžeme těšit třeba kdy výhledově, až to nějak rozpracovaný, nebo... 15. dubna bude vycházet, jako loni vlastně 15. dubna vyšla první, takže letos bude 15. dubna vycházet třetí. S tím, že tak jako v listopadu bude měsíc předtím, zahájím předprodej. Ono totiž se to jako asi, no, já myslím, že každý, kdo aspoň trošičku má nějaký povědomí, tak je mu jasný, že mi to jako nějak extra nevydělává tohle, takže vlastně tím předprodejem se mi tak jako by spíš vybere velká část peněz na ten tisk. Jo, že tím, že lidi si to předobjednají, tak mi to dost pomůže, protože tam to je takový... Zase, nebo co to tam je. Ne, to budou záda. Takhle záda. Ona, jak je to tmavý, tak se mi to tady tak jako lesne, ale... No, ona, tak, no, ona ta fotka je tmavá taková. Ona je hodně tmavá. Tam je vidět až tak jako lopatky trošku, jinak je to takový zastíněný. Ona taková byla už jako originál samozřejmě, takže já jsem... A vypadá to jako dobře, dost, to jako zapadá do těch ostatních za mě. Beru. Je 15. duben nějaký jako zásadní, nebo to prostě nějak jako vyšlo? Ne, to prostě vyšlo tak jako to jaro, že jaro, tak nevím, říkala jsem si, přišlo mi to, že začátek dubna je moc brzo a konec dubna už je moc pozdě, prostě. Jo, že pak ty lidi už se tak chystají na nějaký dovči třeba pomalu, jsou tam třeba děti mají prázdniny, studenti mají prázdniny, tak je to ono takový to potom, jako... To tohle vyšlo vlastně loni tím, že já jsem ani nevěděla, ale v podstatě já jsem si založila tady instagramový profil tak jako vedlejší, že hlavní bude ten facebookový, to jsem ještě nevěděla, že na Instagramu prostě to, že Instagram o těch knížkách jako tam to jede. Jo, když jsou ty účty, jo, že prostě, no vlastně, že veškerá propagace téměř jako na tom Instagramu je umístěná, tam je prostě směřovaná, tam se hledají ty čtenáři, takže jsem vlastně... A hlavně tam jsou a tak si to nějak jako hezky předávají, je to možná rychlejší než Facebook nebo cokoliv jinýho. No určitě, jako, takže jsem tak jako tápala, pak mě právě napadlo, už ani nevím,
jak. Vím, že jsem právě narazila na Martina z knížectví, protože si pamatuju pod tou přezdívkou, že i na databázi knih jeho, to jsem tam četla, že jeho komentáře u některých podobných knížek a tak dále, takže vím, že jsem mu napsala. Jo, a pak mě právě napadlo teda oslovit ještě jiný, ale to bylo, dneska už to třeba dělám předem, protože teď už ty lidi, kteří to čtou a kteří o tom pak napíšou a tak, tak už je jakoby znám. Jo, už jsou to v podstatě, teď už jakoby ani nový téměř neoslovuju lidi zatím, nevím, jestli do toho, jestli ano nebo ne, jestli to zkoušet. Že je to taková tvoje nějaká jako čtenářská základna, která má jako možnost poslat to prostě do dalšího nějakého povědomí a... Tak, jako jsou to lidi, kterým prostě ty přibývají ty sledující, takže vždycky může, jo, být někdo nový. Já myslím, že hodně možná, jako si, tak si říkám, že třeba i pomůže teďka vlastně Prague Pride otevřelo to komunitní centrum v Praze. Aha. No a tam vlastně scháněli knížky do knihovny, takže knížky jsem tam taky poslala. Říkám, když už tak jako... Že jo, člověk o tom aspoň takhle může dát taky o sobě vědět, když na to přijde. Jo, a myslím, že i do Brna do queer knihovny, což je opravdu se specializovaná malá knihovna, která prostě se specializuje, tak tam taky jsou. Jo, ono, jo, člověk se prostě snažil, tak nějak dostal se, a ono to zrovna vyšlo, že vlastně vyšlo jakoby na tom jaře, ten květen, pak začali ty lidi teprve jakoby psát o tom a ty svoje názory teda a ty příspěvky o té knížce a on to tak jako vyšlo, že ona je vlastně, ta první se odehrává v létě a on to tak zrovna jako vyšlo na ty léta, na ty dovolený tak dál, že si jako říkám, tak to bylo takový, jako spíš náhoda, ale trefilo se to. Ale trefilo se tam vlastně to tak nějak hodí, protože přece jenom pak přes léto toho moc nevychází, je to takový jako hodně odpočinkový jako prostor a tak, takže nějak jako hezky, hezky něčím jako západným, zajímavým ten trh jako vyplnit trošku nebo jako vycpat tu mezeru je i pro ty lidi za mě jako vlastně fajn. Že se to jako nesem, ale ta knížka s nějakým jako extra obrovským množstvím prostě toho dalšího, čím jsou ty čtenáři jako zavalený přes rok. A tak to víc možná vynikne, nebo... Já jsem právě druhou knížku vlastně naplánovala před Vánocema, že aby člověk chytil nějaký ten předvánoční boom trošku. A ona se zrovna vlastně odehrává jako od toho října do těch Vánoc, že jo. Takže jako do toho období to tak zapadlo a krásně vychází, že teď ta třetí se odehrává na jaře a vychází na jaře. Jo, a zároveň vlastně i s tím, teď na jaře bude vycházet ta první jako e-kniha. Jo, tam už vlastně, na to se mě spousta lidí ptalo už na už minulý rok a já jsem si říkala, že já mám prostě ráda ty tištěné knihy. Neříkám, že nemám v tabletu spoustu e-knížek, mám asi kolem 2000 knih, a ne, že bych si teda všechny koupila, ale prostě jsem říkala, že jako dám tu příležitost nejdřív, pokud fakt chtějí, tak si to objednají. Ale po roce, že teda po roce, vždycky po roce, takže to znamená, že i letos vlastně na podzim bude vycházet druhá e-kniha, toho, té druhé knihy teda, téhleté knihy, jako e-kniha, takže a všechno to vlastně jede přes Koláčka, přes pana Koláčka, e-knihy jedou. To je jako asi to nejjednodušší, co jsem našla. Oni spolupracují se všema možnýma prodejcema, známý, já nevím, Pal knihy, Dobrovský, Martinus a podobný ty. Takže zase je to možnost, jak se dostat do povědomí lidí a pokud se to někomu bude líbit a vlastně si to koupí a bude chtít víc, tak zjistí, že už existují další dvě knížky, a někteří třeba nevydrží čekat a zase si to objednají, jo, prostě. Takže jako taková trošku strategie, která uvidíme, jestli bude trošku fungovat nebo ne. Jo, a nebo si počkají ten půl rok na další, jako no to je... To už je vlastně nejvolba, ale tak ty možnosti tam už jsou pak trošičku jakoby širší. O nějakých audioknížkách si třeba nepřemýšlela, že by se to... Kdyby jsi to namluvila sama nebo oslovila někoho, že je i tak jako, že různý portály, programy, skupiny, které si jako načítají i třeba byť uvozovky amatérských knížek, kde to není jako slavný, že jo, divadelní nebo slovové hry. Že mám pocit, že i ty audioknížky jako hodně táhnou, většinou, že jo, vychází knížka za 14 dní do měsíce, audioknížka, když už ne zrovna současně, že by to zas možná oslovilo jako další skupinu lidí, nebo by ten okruh mohl být třeba širší.
Chápu a přiznávám se, že tohle mě teda vůbec nenapadlo. Takže ty možnosti vůbec nevím, jaký jako by třeba člověk teda měl. Co určitě bych nedělala, je, abych to já namluvila. Abych tu knížku četla já na to já. Teďka tak tady je to v pohodě, tady se neslyším ze záznamu, tady slyším sebe. Ale jinak jako já, když se slyším z nahrávky z kamery, já, mně se to prostě nelíbí. Já to nemám ráda, člověk se vždycky slyší úplně jinak. Tak když mluví, než se slyší z nahrávky a to já bych prostě nedala. Jako říkám rovnou. A na druhou stranu, audioknihy, já jsem jednu dobu jsem poslouchala, většinou na cestě do práce z práce, nebo i v práci dokonce jednu dobu, když jsem měla, tak to nevadilo, šlo prostě do sluchátek. A určitě je to zajímavý, mně se to líbí třeba, ale co já mám radši, tak to jsou takový jakoby trošku dramatizace v té knížce. Jo, že nejenom teda to suchý čtení, ale ono to vlastně... Kdyby třeba každou postavu mluvil někdo jiný, nějaký hudební doprovody, zvukový jako záležitosti, ale takovýhle. Ale jako ono to je spíš tak jako něco, co... A ono ani třeba nemusí být jiný člověk, ale jsou lidi, a to většinou teda asi spíš herci, nebo ty, co mají, nebo ty, co to mají v sobě, a v tomhletom směru zase taky... kteří dokážou i prostě jenom oni sami, jako třeba odlišit ty postavy způsobem mluvy nebo tónem hlasu nebo podobně, že jakoby ne vyloženě jakoby mít z toho rozhlasovou hru, ale opravdu prostě taková, jak říkám, jediné, co mi napadá slovo, je dramatizace té knížky. Jako jo, já tomu rozumím, jak to myslíš. Já to mám taky jako ráda, když to není, že vím, že... Macanka to dělá pro slepý lidi, tak vyloženě nechávají namluvat ty knížky a je to jenom jako suchý text, bez nějaký jako velký interakce třeba a tak. I jsem takhle poslouchala od nich jednu knížku a vlastně i jako mě to strašně vadilo, přišlo mi to takový asi nepřirozený nebo takový jako opravdu suchý a že já sice, když tu knížku čtu, tak každý té postavě dám nějaký hlas, má nějakou jinou intonaci, třeba přízvuk, nebo cokoliv jiného. A tady v tom mi to chybělo. A že já. Fakt, jako když už to má nějakou jako přidanou hodnotu v rámci toho zvuku, protože v té audioknižce je doprčně ten zvuk jako důležitý, že jo, na tom se to jako staví. Tak je to za mě právě mnohem lepší. A myslím si, že takový, ježiš, jak oni se jmenují, Čtiny, že ty to takhle dělají. A třeba Vojta Hmerský, který hodně dělá do knížek, má vystuhodovanou knihárnu v Brně a tak, tak tam jako namlouval něco. A právě to zvlád, jako na to, že to byla tuším jeho první, druhá audioknižka, tak velice, velice dobře. A přišlo mi to právě už tak jako, že právě s nějakýma jako zvukama, s nějakýma jako hudebním podcastem a takhle pak přijde, jako, že už je to opravdu zážitek. Nechci říct, že srovnatelný s filmem, ale už to je trošičku ta hrana mezi tou knížkou a tím filmem a je to tak jako hezký krátký střed v tom. Takže myslím, že pokud by se to bylo asi na nějaký domluvě s někým a byli byste s tím jako spokojený, tak se tomu úplně jako nebránila. Takhle, já teď, jak jsi to jako řekla, ta myšlenka je určitě zajímavá, já se jí, nebráním, ale jako v tomhle smyslu směru nemám vůbec žádnou potuchu, jako jak se to dělá, co se k tomu potřeba, kdo se osloví, kde se lidi hledají, kdo to vůbec vydává a tak dále, to jako udělat nejdřív nějaký průzkum, abych vůbec aspoň něco takového jako viděla. Teď jde, co jsem to, myšlenka, kterou jsem měla, mi zase utekla, super. Ty audioknihy. Já totiž jsem jednu dobu jsem si takhle postahovala třeba i od Kinga, protože Kinga já miluju, to je můj autor, přestože už pár let jsem od něj nic nečetla. Taky. Ano, já vím, jsi ve skupině na Facebooku, já jsem tam viděla, že tam dávala teďka báseň nedávno v Temné věže. Jo. Takže jako vím, ale já už pár let jsem od něj nic nečetla, protože v těhotenství se mi prostě změnily chutě a chtělo to romantiku a nechtělo to jako včerky a mrtvý děti. Žádný thrillery, žádný strašení, prostě fakt jenom to a od té doby jako mám ještě v knihovně pár knížek, co jsem nepřečetla od něj.
Jo, pořád, ale pořád je to můj srdcový autor, takže to a proč jsem říkala, jo, četla, jo, pouštěla jsem si od něj třeba pár knížek, jednu jsem doposlouchala, já jsem si jich postahovala hodně, ale doposlouchala jsem jenom jednu, že na, takhle na YouTube jsou, že jo, jako některý takhle tyhle ty čtený verze. A mluvenýho slova je toho jako spousta, nevím, jestli to ještě furt funguje teda, ale před jako x lety něco takovýhleho bylo. No, ale vím, že tehdy jsem si stáhla Belcovo A bude hůř, což byla knížka, která mě jako provedla někdy od 8. třídy prostě přes střední školu, kterou jsem četla už nesčetněkrát. Jo, je to také neopravě se vyčtení. My jsme to četli v rámci protidrogových preventistů, kterými jsme teda byli na základní škole, kdy jsme šli na nějaký přes víkend do Janských lázní na školení, tam jsme se učili o druhách drog a o to, jak se to rozděluje a o to, jak odmítnout a prostě a jak teda o tom na té škole těm mladším přednášet a tak. Takže nám k tomu doporučili takhle literaturu, jako My děti ze stanice Zoo, jako Memento a tehdy právě A bude hůř. Jo, a já vím, že jako jsem to právě po letech, když jsem koukala na ty čtené knihy, tak jsem to tam objevila, že to někdo namluvil. Tak jsem se jako docela těšila, že bych si to poslechla. A můžu říct, že jsem nedoposlechla ani 2 minuty prostě. A za prvý ten člověk, který to jako říkal, prostě mi absolutně neset. Jo, a absolutně jako mě přišel takový, jako že mluví takovou nějakou, jo, jo, tak jako úsporně a to, ale hlavně já jsem zjistila, že vynechávají pasáže, že jo, že vynechávají sprostý věty třeba, jo, a nevím, jestli tam jsou nějaký omezení a tak, ale jako když už tu knížku namluvím, tak ji prostě namluvím celou tak, jak je, a ne, že prostě no, jasně. Jo, takže to mě na tom jako nejvíc štvalo a tak jsem... Jo, zrovna takováhle jako ztrácí na tý důležitosti toho sdělení, podle mě. Nebo i jako na tom, jak ta postava vlastně se vyjadřuje. Jako mluví přemýšlí, v jakém prostředí žije, jak funguje. No, takže tam prostě, no tam by to jako, nešlo to. No, oni to někdy dělali, že je ta knížka jako záměrně zkrácená a jako uvedeno, že je zkrácená. A to je jako věc, kterou jako odpouštím takhle, protože chci celý text. Nechci nic zkráceného. Proč prostě? Je to tak. Budu chtít zkrácenou knížku, jak se kouknu na film a ve finále to vyjde stejně. Teď jsem si ještě vzpomněla jednu věc, úplně zase, když se vrátím úplně k té Asii. Takže jsem si teďka prošla novou zkušenost s tím, že jsem v podstatě přeložila jeden seriál z angličtiny, hajsky fakt neumím, jo, ale a vlastně otitulkovala jsem ho, že bylo taky určitě zajímavý, hodně zajímavý. Zítra dávají poslední díl, jo, takže jako se člověk docela těší na tu premiéru a pak teda... až mi to kolega stáhne a tak, takže i tohle mám třeba na stránkách, tam jsou odkazy na Ulož to, kde teda jsou ty hardsub titulky prostě v tom videu. A docela mě to chytlo, ale jako říkám si, to není jako něco, co by člověk mohl dělat nějak dlouho, protože já mám rodičák jenom tenhle rok, příští rok už bych měla pracovat a prostě už, pokud má člověk tak málo času, že jako bude rád, když bude psát na to, aby ještě něco překládal. Jasně, jo, takže se tohle ale... nebudeš věnovat nějak třeba intenzivně nebo víc. Intenzivně určitě ne, ale tak zítra, jak říkám, poslední díl a určitě bych chtěla navázat, ale zase zároveň spousta těchto seriálů se dá sehnat na YouTube, mají tam anglické titulky a dá se použít ten automatický překlad do češtiny. Není to ideální samozřejmě, ale dá se to zkouknout a člověk to chápe. Jo, jako... Jako orientaci se to asi nějak dá. Jo, jako tam ty detaily neuniknou, občas je to kostrbatý, ale prostě není tam nic, jako co by vyloženě nepřeložili, nebo prostě to zaniklo, nebo tak, není. Jo, takže já jsem si říkala, že když už, tak právě půjdu do seriálu, který na tom YouTubeku není k sehnání. Mm-hmm. Což tenhle ten nebyl. A nikdo ho z těch třech holek, co překládají, ho nikdo nepřekládal. A mě tak natchnulo, že teda, jako jsem říkala, jdu do toho, protože mě připomínala právě moje knížky, že to je takový jednoduchý, občas i vtipný, chválit sama sebe, ale prostě
Jo, jako jednoduchý příběh, nějaká zápletka, nějaký zádrhel, ale prostě nic překombinovaného, což tam občas bývá jako i ten velký záporák v těch seriálech a tak, takže jako jsem říkala, tady ne. Právě mi to připomnělo prostě tou jednoduchostí a tím přístupem a celkově tím, jako tak říkám, mě to nadchlo. Tak jsem říkala, jsou tady fanoušci, co neumějí prostě anglicky, nepodívají se na to s titulkama, tak jdem do toho. No, takže jako v plánu mám určitě další, ale no uvidíme, když bude na YouTube, tak to prostě pro mě jako nemá smysl. Jo, je to podle mě takový jako zbytečný celkem, když se na to můžu podívat jinak. Jasně. No, takže uvidíme. Krom toho jsem, že to člověku podle mě jako zabírá spoustu času. Zabírá to trochu času, to je pravda. A ono ještě tak jako na tom rodičáku se, no, až nebudu, tak pak už na to čas opravdu asi nebude. Tam budu ráda, když budu stíhat to psaní. Tam taky nevím, protože jak to bylo, někde jsem četla, kež by si autorka udržela ty dvě knihy ročně, nejsem si jistá, jestli se to dá udržet. Tohle bylo proto, že ty tři knihy vlastně už byly napsané, když jsem tu první vydávala. Mm-hmm. Jo, a teďka na podzim teoreticky by měla být čtvrtá, ale vzhledem k tomu, že vypadá to, že bude obsáhlejší než tyhle ty tři, tak to prostě chvilku, i když říkám, teď zase mám chuť do psaní, takže kdo ví, jo? Prostě sednu a začnu psát a někdo, když by vycházela na podzim, odhrává se zase na jaře, takže jako taková trochu jako už zase disproporce k těm ostatním, ale na to už bych kašlala, jako to je jedno, že jo. Ale zase pak ty fanoušci, kteří už ty tvoje knížky, že jo, znají a tak, tak si na něco dalšího za mě počkají rádi a pořád si myslím, že je lepší si jako počkat a nedostat jako něco, co je třeba uspěchaný, nějakým způsobem odfláknutý a tak, než by to mělo být jako opačně, radši budu chtít něco, z čeho budu mít opravdu zážitek a nebudu mít pocit, že to ten autor jako urychlil jenom proto, aby stihl nějaký jako termín, který ve finále vůbec není důležitý. Je to tak, taky jsem jako jednu chvíli právě jsem si říkala, to nestihnu, ježiš, to nestíhám, tady to zvládnu, to. A pak si říkám, kašlu na to, prostě nemá tohle smysl vůbec nějaký, zvlášť proto, že já si to vydávám sama, tak jako záleží pouze na mě, jo. Netlačí na tebe žádná smlouva, žádný nakladatel, nikdo, je to prostě, to, což je asi jedna jako z výhod podle mě, jako dělat si takovouhle věc sám, že jsi jako poháněná, penalizovaná, nějak jako bombardovaná e-mailama, kdy už tady neplníte termíny. Teď vlastně ještě jedna zkušenost, že dělám korekturu, ale já jsem totiž Lidii Strong na její poslední knížku Zrcadlo udělala jakoby korekturu, jo? Ona, ti, co ji znají, a ti fanoušci, tak jako vidí, že ona má prostě v knížkách hodně chyb, jo? Ať už v čárkách, nebo prostě v nějaký gramatice sem tam. To není její ta, ona třeba to dá i korektorovi, ale prostě nevím, jak to ti korektoři prostě dělají, jak tu práci odvedou, ale a ono zase dát korektorovi, který mu vypláznu jako peníze, když z toho zase nic moc jako nemám, taky si to člověk rozmyslí v takovémhle stádiu, kdy to vydává sám. A tak to jí jako nabídla, že i když nejsem češtinář, tak pokud chce, tak ty největší, ty jako, tak ty vidím, že jo, prostě ten základ vidím, s češtinou zase takový problém nemám, občas ty čárky občas, no, tak já třeba jsem teď svoji knížku zrovna... Ale i jako profil korektorovi prostě něco uteče, to si nikdy nezvládne, jako to všechno na dobrou. Vždycky to tak je, jo, oni i sami korektoři občas dělají chyby právě tou opravou a tak dál, jako vím, četla jsem, já teda třeba dneska zrovna po více jak týdenním zpožděním, teda jsem poslala třetí knížku na korektoru tady na Instagramu zpět ke knize, jo, prostě, která vlastně má profil zaměřený na tuhle tu LGBT literaturu, v podstatě téměř, a to, takže ona jako říkala, že když teda budu chtít, takže mi jako pomůže, takže jsem opravdu ráda. Mm-hmm. Akorát mi to chvilku trvalo to poslední čtení, jako než jsem prostě se do toho dostala, než jsem to dočetla, tak dneska opravdu konečně jsem jí to poslala. Má na to asi 5 týdnů, jo, což je taky zase jako šibeniční termín ode mě. Jo, tak uvidíme. No ale tehdy jsem právě Lidii teda nabídla a
jak říkám, to nejhorší jsem vychytala. Určitě ne všechno, určitě v žádném případě ne všechno, ale rozhodně jakoby líp, než ty předchozí knížky třeba byly. No a tak jako povzbuzená tím, že jako to bylo takový, ne jednoduchý, ale bylo to zajímavý si to zkusit, protože první samozřejmě si to člověk celý přečet, aby se soustředil na ten děj a potom, když dělal tu kontrolu, tak jako pravopisnou, tak vlastně teprve v té chvíli se právě, už vím, co se tam bude dít, takže už mě ten děj neruší, že jo. Jo, ale tak jsem si říkala, protože tady potom taky na Instagramu scháněla Wendy Beta, jako beta čtenáře, tak jsem jí nabídla takovouhle korekturu. Jako fakt, jo, že jako jsem schopná, když, protože nevím, jak to bude vydávat, jako jestli, tak byla ráda, no, ale jsem zjistila, že to není jako gramatická korektura, že potřebuje trochu stylistický korektury, což je náročný. Jo, je to prostě o mnoho náročnější, než, a taky tu knížku mám už strašně dlouho na tohle, jako neříkám, že ji mám rok u sebe, to ne, ale už pár měsíců, už jsem teda skoro ve 3/4, snažím se, abych to co nejdřív dodělala, ale jako zjistila jsem, jak jsem si říkala, tak jsem zjistila, že říkám do stylistický korektor už bych nikdy nikomu nešla. Jo, fakt je to... No, jako o něčem jiném, než opravovat prostě... Jo, určitě. Háčky, čárky a tvrdý měkký, no. No, ale jako... Uvidíme pak to, tak zase to bude zase další zkušenost, vždycky to beru, že když najdeme nic příjemného, najdeme aspoň něco nového. Jo, takže, což neříkám, že tohle je vyloženě nepříjemný, jen je to prostě, psychicky je to náročný trochu. Je to úplně něco úplně. Ale zase říkám, je to zkušenost, no. A to se asi nikdy stres. Určitě ne. Tak jo, vrátím. Moc poděkuju za dnešní povídání. Super. Bude jako půl desátý, ani nevím jak. Určitě mi dejte vědět, jestli jste někdo tohle čet. Já vám četlenky nazdílím samozřejmě. Na YouTube to taky bude pro ty, co nemají Instagram, tak aby nic nepřišli a nefrfali. Ty se měj moc hezky. Hodně. Děkuji za pozvání. Štěstí při psaní. Budem se těšit v dubnu na něco novýho. Ať máme zase co na víkendové odpoledne. Ona tady té knižce je vzadu, že jo, nějaká krátká anotace. Zase nezní to vůbec jako špatně. Není to za mě jako marný nápad, takže se těším určitě na nějaký zpracování a na celkový pojetí. Měj se krásně, já ti moc děkuju, že jsi tady s námi dneska. Děkuju všem, co přišli. Doufám, že vás to bavilo. Určitě se volám se ještě dozvíte, protože knížku ještě nemáme nazdílenou a ještě s ní budu pracovat, takže všechno ještě bude. Super. Tak jo. Tak jo, já moc děkuju a měj se krásně. Ty taky. Ahoj. Ahoj.